Ahoj, já vás zdravím po delší době. Dneska bychom měli mít, jestli správně počítám, třetí díl našeho... Tak není to třetí díl! Tak hned začínáme správně. Dneska bychom měli mít čtvrtý díl z našeho seriálu Život redaktora. Naposledy jsme ještě natáčeli venku, to nás tady hrozně potrápil ten vítr a měli jsme krásné počasí. Bohužel máme 2. listopadu, 3. Já jsem dneska s těmi daty úplně mimo. 3. listopadu a tak už venku natáčet nemůžeme a přesunuli jsme se teda k nám do redakční kanceláře. Tak doufám, že omluvíte trošku ten chaos, který už na takový kreativní chaos, ale máme tady toho hodně. Naposledy jsme mluvili o tom, co se vlastně stane s knihou, když ji koupíme, jakým prvním procesem schvalování vlastně projde. Skončili jsme u nakladatelské rady a dneska bychom si teda vlastně mohli říct něco o tom, co se děje s knihou po tom, co byla schválená a začíná se připravovat, aby se dostala vlastně na pulty knihkupectví a k vám ke čtenářům. Tak, ten první krok v podstatě se hodně odvíjí od toho, o jaký typ knihy se vlastně jedná, protože my děláme různé typy knih, můžou to být buď původní knihy, to znamená od českých autorů, anebo to jsou překladové knihy. Je taky hodně důležité vědět, jestli ta kniha je pro dětské čtenáře a tudíž je ilustrovaná, anebo to je kniha pro starší čtenáře, kde už žádné ilustrace nejsou. A vlastně o to se potom odvíjí ten postup té práce. Začnu tím složitějším, když teda začneme u té původní literatury, u té české a u dětské literatury, tak tam samozřejmě je ten vznik mnohem náročnější než u té překladové literatury, protože se musí vybrat ilustrátor a to takový, který se hodí k tomu danému tématu, to znamená k těm textům, k tomu příběhu jako takovému. A ten výběr nebývá úplně jednoduchý, protože samozřejmě ilustrátorů dětských šikovných je hrozně moc, ale vybrat toho správného, aby se vlastně líbil redaktorovi, aby s ním souhlasil autor, aby se potom hodil k tomu příběhu, aby to s tím hezky rezonovalo. Tím vlastně začíná celý ten výběr a tím se začíná pracovat s tou knihou. A samozřejmě, jak už to někde u těch českých titulů bývá, musí se pracovat i s tím textem. Protože když máte překladovou literaturu, tak tam vlastně ten text dostanete takový, jaký je a překladatel ho přeloží už z finálního textu, ale u těch původních textů mnohdy ještě pracujeme buď na jejich zkrácení, někdy trošinku pracujeme se stylistikou, zkracujeme, to už jsem říkala, že bychom to prodlužovali, to se někdy úplně neděje, oni spíš autoři toho píšou víc než míň. Ale samozřejmě musí se třeba řešit kapitoly, rozložení toho textu a tak dále. Takže společně, když se hledá ilustrátor, tak už se pracuje i s autorem na tom, jak vlastně ten text bude ve finále vypadat. To je teda v případě té české literatury. A v případě překladové literatury je to malinko jiné. Tam hledáme toho správného překladatele, který se vlastně zhostí té adaptace do českého jazyka. A taky to není vždycky úplně jednoduché, protože každý překladatel má třeba malinko jiné zaměření. Někdo dělá třeba spíše fantasy, někdo má raději takovou tu současnou contemporary literaturu, někdo má rád ty dětštější příběhy, takže i tam musíme vlastně se podívat, jakým stylem, jakým jazykem vlastně ten původní text je napsaný, jaký překladatel by se na to hodil. No a pak začínáme vyjednávat i s překladatelem, vždycky je to těžký s těmi termíny, protože samozřejmě bychom to potřebovali hned, včera, za týden a ti dobří překladatel by bývají často dopředu už hodně vytížení, takže musíme opravdu řešit, jak to tam termínově dostaneme, takže někdy třeba poslou něco jiného, aby se ten náš text dostal jakoby dříve. A vlastně jakmile my získáme práva na tu knihu, tak jako by první jde ten text k překladateli. To znamená, chvíli máme od té knihy jakoby klid, vlastně chvilku s ní nic neděláme, protože text je u překladatele. A až po nějaké době, když se vlastně blíží termín odevzdání, tak začínáme řešit obálku. A to řešíme u každé knihy, ať už je to původní nebo překladová, u všech knih v podstatě v nějaké fázi, ještě předtím, než dojde k tomu, kdy dojde do sazby, tak řešíme obálku a název. A to je docela jako velký proces, myslím, že už jste to viděli na v druhém díle, když jsme měli ze života redaktora naši poradu námětovou, tam jste viděli, jak vlastně řešíme opravdu každý název, každou obálku, radíme se o tom společně, ale stojí samozřejmě zatím mnoho lidí, kteří vlastně to připravují. Často řešíme na sociálních sítích, proč jste nenechali ten původní název, to přece není doslovný překlad, ano, to není tak jednoduché. Často to musí vlastně rezonovat i s tím překladem, to znamená i ten název, který vymýšlíme pro české vydání, konzultujeme s překladatelem. Překladatel nám dával vlastně své tipy. My potom dáme své tipy a potom demokraticky v redakci se rozhodneme, jak se ta kniha bude jmenovat.
Ale to samozřejmě není definitivní, protože to taky musí se líbit obchodnímu oddělení, musí to líbit marketingu, takže mnohdy i řešíme vlastně ten název. A pak vlastně přichází ta fáze, kdy s tím textem opravdu začíná pracovat redaktor. U překladového textu to je v ten moment, kdy vlastně překladatel odevzdá rukopis, a u původního textu je to v momentě, kdy opravdu autor odevzdá ten text, za kterým si stojí a chce, aby takhle byl vydaný, tak v ten moment nastupuje redaktor, který vlastně udělá tu první vstupní korekturu. My tomu říkáme, že ten text takzvaně rediguje v rukopise, vychytá ty první chyby, vychytá tu stylistiku, hrubky, které tam můžou být, a vlastně ten text by měl připravit do technické redakce, což je vlastně jiná část redakce, než jsou literární redaktoři, a to jsou kolegové, kteří opravdu mají na to, aby ten text byl připravený pro grafika, to znamená, měl všechny náležitosti, byly tam všechny věci, které jsou pro tu sazbu potřeba, to znamená obrázky, aby ten text byl v podstatě v pořádku i po té stylistické jazykové stránce, aby jsme měli všechny podklady, které k té knize jsou potřeba, a ten potom předává tu knihu grafikovi do sazby. No a po té sazbě, pokud ten text je zalomený, tak to přichází zpátky redaktorovi, který by měl vlastně přečíst tu knihu celou znova a udělat korekturu. A to vlastně ta korektura... Kde jí mám? Ta korektura potom vypadá následně, my vlastně si děláme tištěné korektury, to znamená, dostaneme ten text vytištěný a vlastně pracujeme s tím textem a děláme do toho další zásahy, jenom abyste viděli, děláme takzvané korektorské značky, to znamená červeně, aby to bylo hezky vidět, zanášíme změny do toho textu, protože i vlastně potom rukopise, tam najdete další spoustu knih a někdy to možná vypadá, že tomu nevěnujeme třeba patřičnou pozornost těm textům, ale věřte tomu, že všichni redaktoři se snaží a dělají to s tím nejlepším svědomím, ale ne vždycky všechno vychytáte na první dobrou, a proto těch koleček redakčních děláme mnohem víc. Pravidla máme asi zhruba 3 ty kolečka, kdy ta vlastně kniha prochází tou redakcí, a někdy se redaktoři o tom střídají, aby tam bylo jiné oko, a snažíme se ty chyby vychytat. Tak a potom po těch několika kolečcích těch korektur vlastně by ten redaktor měl říct tak, a v tomhle momentě ta kniha je za mě připravená, a tomu se říká imprimatur, to znamená, my tu knihu takzvaně imprimujeme a musíme podepsat, že my ji opravdu už předáváme, už ji od sebe dáváme pryč a předáváme ji vlastně do výrobního oddělení, to znamená, v ten moment je ta kniha připravená do tisku. Když to jenom zhrnu, tak opravdu by měla být odkorekturovaná úplně do posledního slovíčka. Měly by tam být připravené veškeré technické specifikace, to znamená, jak to bude vevnitř vypadat, jak bude vypadat obálka, jak bude název, to znamená takový balíček, který se předává výrobního oddělení, a ta kniha pak putuje do tiskárny. A my pak máme neuvěřitelných 6 až 8 týdnů, kdy čekáme na ten výsledek, to je docela dlouhá doba, ale pak potom přijde takový obrovský balík knih, který se potom tady hezky se s ním mazlíme a koukáme se, jak to vlastně dopadlo, a to je ten výsledek. Ale tím vlastně ta práce s tou knížkou nekončí, i když by to tak vypadalo. A co se s tou knihou děje dál, tak to vám řekneme příště. Mějte se. Ahoj.